Co nového se událo ve Veselí, si můžete připomenout právě teď, milí diváci. Dobrý den. Znesvářené házenkářské oddíly ve městě podepsali dohodu o spolupráci. V příštím roce by se měly sloučit. HC Veselí nad Moravou a HK Veselí nad Moravou. Dva kluby, které mezi sebou příliš nevycházejí, nebo spíš nevycházely. Ten první je známý hlavně díky veselským panenkám, několikanásobným mistrním České ligy a Interligy v házené. Druhý vychovává mládež a tak by se dalo očekávat, že nadějné hráčky z něho budou odcházet do elitního týmu. V poslední době ale nebyly vztahy mezi oběma oddíly právě nejlepší a tak bylo běžnou praxí, že mladé házenkářky se stávaly posilami okolních konkurenčních klubů. Byl to stav, který házené ve Veselí vůbec neprospíval. Stěžovali si na něj rodiče i sportovní veřejnost. Až nakonec došla trpělivost městu. V souvislosti s grantovým řízením podmínilo uvolnění dalších prostředků oběma klubům smlouvou o spolupráci. Minulý týden ji jejich zástupci podepsali na radnici. Já jsem rád, že jsme se dostali až k tomuto okamžiku podpisu smlouvy, kde v podstatě my jsme začali nějaké takové námluvy už před rokem a trochu se to táhlo, byly tam ještě nějaké bloky, ale v podstatě i díky městu jsme dosáhli toho, že jsme vytvořili nějakou dohodu, která byla akceptovatelná pro všechny strany a dnešním dnem došlo teda k podpisu a začíná spolupráce, oficiální spolupráce mezi těmito dvěma kluby. K dnešnímu dní vlastně jsme podepsali s oddílem žen SHK Veselí nad Moravou jakousi předběžnou smlouvu, kde garantem zůstává město Veselí, hlavně zásluhou pana místostarosty Koláře. Doufáme, že ty vztahy v minulosti, co byly jakési pokřivenější, se dokážeme narovnat. V minulosti už kluby jednu dohodu o spolupráci podepsali, nepodařilo se ji ale realizovat. Tentokrát je ovšem garantem smlouvy město a pokud dojde k jejímu naplnění, oba oddíly se spojí. Obsahem té dohody je vlastně závazek smluvních stran učinit potřebné kroky k tomu, aby k 1. červnu roku 2016 došlo právnímu sloučení obou dnes oddělených klubů a počítáme tedy s tím, že od sezóny 2016-17 by fungoval ve Veselí jeden házenkářský oddíl mezinárodní házené, který vlastně bude pod svými křídly mít všechny věkové kategorie. Město se zavázalo, že bude veselskou házenou všestranně podporovat. Mimo jiné jí tedy bude nadále poskytovat dotace ze svého grantového systému na činnost a bude se starat například i o provoz zrekonstruované sportovní haly. Mateřskou školu na náměstí 24. dubna navštívili fotbalisté 1. FC Slovácko. S dětmi si vyzkoušeli základy fotbalu a pozvali je do své fanzóny na koupaliště. Obránce týmu 1. FC Slovácko Martin Kuncel, jeho bývalý hráč a trenér veselské mládeže Tomáš Randa, ale i funkcionáři tohoto prvoligového celku zajeli do mateřské školy na náměstí 24. dubna ve Veselí nad Moravou. Jejich cílem bylo mimo jiné zjistit, co ví dnešní nejmenší děti o fotbale, jestli ho umí hrát a také podpořit zájem o tento sport. Hraje to někdy i fotbal nebo dívá se tatínek doma na fotbal? To dívá i na tenis. Moc se mi líbí fotbal, strašně mě to baví. Já hraji třeba s Matesem, ale s Matesem je to trochu těžší. Na Žítkové vždycky koupáme a nikdo nevyhrá, akorát vždycky Mates a Honza. Dobře se můžu těšit a těším se už na fotbal. Pro děti z mateřské školy byla tato návštěva příjemným zpestřením dne. O hráče měli velký zájem. Dozvěděli se taky, že spolu se svými rodiči můžou ve čtvrtek 13. srpna přijít do fanzóny Slovácka, která se od 15 hodin otevře na veselském koupališti. Přijetí bylo výborné. Já mám rád, když ty děti jsou takový bezprostřední a tady to přesně ukázali, kdy holčičky říkali, že tatínek nemůže na fotbal nebo takové zábavné věci a určitě to člověka nabíjí pozitivní energii a dává mu to nějak ten smysl a budu rád, když ty děti se přijdou na té akci podívat a ošahají si, o čem ten fotbal je trochu. Třeba neříkám, že všichni se stanou hnedka fotbalisti, ale jestli pár, tak to bude úspěch. Na děti čekají ve fanzóně hry a soutěže. Pro dospělé jsou připravené suvenýry. 1. FC Slovácko nabídne veselanům taky zájezd a zvýhodněnou vstupenku na nejbližší domácí prvoligový zápas. V něm se 16. srpna od 18 hodin střetne s Příbramí. Fanzóna vyroste na koupališti jako první výsledek spolupráce, kterou oddíl před několika dny navázal s veselskou radnicí. Blíží se další ročník Zarazického dne. Aktivity pro místní i přespolní nabídne tentokrát na třech stanovištích.
V sobotu 15. srpna se uskuteční už po čtvrté zarazický den. Ten se ještě do minulého ročníku konal hlavně v bývalé škole v této části Veselí nad Moravou. Letos ale budou připravené atrakce na třech stanovištích. Přibylo fotbalové hřiště a prostor u mostu přes Baťův kanál. V zarazickém centru nám zahraje dechová hudba Šohaje, popová muzika. Pro děti i dospělé zde bude simulátor formule. Půjčování koloběžek, dámy určitě ocení vizážistky, proběhne košbuchet, čtení pro děti a malování na obličej. U mostu přes Baťův kanál si můžou zájemci prohlédnout novou loď Ad Fontes, nebo se na ní i projet. A na fotbalovém hřišti oddílu Ken Zarazice bude připravená výstava techniky služeb města Veselí, skákací hrad, degustace zarazického vinařství a večer zábava s kapelou Loula Band. Bude odsud výjíždět i koňský povoz, který převeze zájemce na další stanoviště. Organizuje to Osadní výbor Zarazice ve spolupráci s Baťovým kanálem a se Zarazickým centrem. Akce pro celou rodinu začíná v sobotu 15. srpna hodinu popolední. Trvá do 18 hodin a večerní zábava s Loula Bandem pak do 22. Určená není jen pro obyvatele této místní části Veselí, ale pro všechny a vstup je pochopitelně zdarma. V neděli v 18 hodin se ještě v rámci zarazického dne uskuteční mše svatá. Těžká zkouška čekala před startem nové sezóny na fotbalisty Veselí nad Moravou. Nováček první A třídy se v rámci prvního kola krajského poháru utkal s Mutěnicemi. Hráči Veselí nad Moravou v přípravě na nadcházející soutěžní ročník všechno vyhráli. Sebevědomí se navíc zvýšili na hřišti sousední Blatnice pod Svatým Antonínkem, kde v předkole zvítězili 1-0. Proti Mutěnicím ale tvrdě narazili. Nováček první A třídy doma schytal nepříjemný výpras, když s loňským účastníkem divize D nečekaně vysoko prohrál 1-8. Potřebovali bychom v tomto týmu jedného, dva takové zkušené, jak oni mají Koštu říkal, nebo něco takové podobné, tyto typy hráčů, ale my je prostě nemáme. A nemáme finance na to, aby jsme z okolí je někde brali, ale zase na druhé straně vedu cestu prostě takovou, že to chci hrát s těma odchovancama. Buď na to budeme mít, nebo na to nebudeme mít, ale já si myslím, že zatím se usadí v té první A třídě hrát ten klidný střed, pokud to bude možno, a potom se uvidí, jak to bude dál, jak to tady bude s financama, jak to tady bude s realizačním týmem a všechno kolem toho fotbalu. Zatímco na sousedním koupališti se návštěvníci v tropickém vedru bavili celé středeční odpoledne, na městském stadionu bylo rozhodnuto už za čtvrt hodiny. Mutěnice totiž okresního rivala uzemnili dvěma rychlými góly a když do poločasu přidali ještě další dvě branky, sebrali soupeři z nižší soutěže i poslední zbytek elánu. Čestný úspěch střídajícího Ondřeje Březiny už byl jen malým dárkem fanouškům za trpělivost. My jsme to potřebovali, taky výsledek, i trošku se herně uklidnit, protože, znovu opakuju, to jaro bylo strašně špatné. Jo, kluci si přestali věřit, takže já doufám, že nám to pomůže, protože ta sezóna bude hodně náročná. Jo, drtí nás zatím pořád i ty zranění, jo, ale říkám, potřebovali jsme to, chtěli jsme sem pro postup, splnili jsme to, góly jsme si ověřili, že umíme dávat a uvidíme, co nám přinese ta sezóna. Hrdinou pohárového utkání byl hostující útočník Marcel Čepil. 23-letý forward možná trochu nečekaně zastínil známého kanonýra Dalibora Koštuříka nebo nové posily Milana Válka s Tomášem Drápalem. I díky příchodu zkušených hráčů však vinařům narostlo těsně před startem krajského přeboru sebevědomí. Moje očekávání jsou velká, protože já bych chtěl, aby jsme to znovu vyhráli s klukama. Se to zima asi neuslyší rád, ale tak snad se nám to podaří aspoň do toho třetího místa. Koupat. Myslím, že na to mančev máme solidní. Do druhého kola krajského poháru kromě Mutěnic postoupil také Bzenec, který vyhrál v Ratiškovicích. Se soutěží se naopak rozloučili další zástupci Hodonínska. Dubňany prohráli na penalty s Moravskou Sláví Brno a Hovorany nestačili na Rousínov. To byl poslední veselský příspěvek, milí diváci. Přeji vám krásný zbytek dne a brzy na viděnou.